Příprava palačinek není složitá, ale znáte to sami. Někdy se trhají, jindy se zase připalují a pan Selidis nám představí spotřebič, který nám práci usnadní. Dobrý den. Pěkný dobrý den. Jak si tedy snadno a rychle připravíme dobrou palačinku? Právě jste to řekla. Snadno a rychle na grill palačinkovači Ronson R201. Kromě toho, že vypadá takhle hezky, tak jaké jsou jeho další přednosti? Ty se dělí na dvě části. Ty první jsou viditelné, například 30 cm nepřilnavá plocha s vyvýšeným okrajem, aby se těsto nepřelévalo. Další jsou neviditelné a to jsou třeba 1000W příkon anebo 7 mm zesílená deska. Takže ta palačinka se nám zahřívá a smaží rovnoměrně. Rovnoměrně, stejnoměrně a ta obsluha je opravdu velmi jednoduchá. Pojďme si to ukázat, jak se s ním pracuje. Na začátku je důležité spotřebič zapnout a potom si můžeme nastavit teplotu intenzity pro pečení. Již připravené těsto vezmeme nabíračkou, rozetřeme, rozlejeme po celé ploše palačinkovače a chviličku počkáme, trvá to zhruba tak asi 1 až 2 minutky, potom jednoduše obrátíme a palačinka je během krátké chvíle na světě. A palačinky jsou jediné, které na palačinkovači můžeme připravit? Na palačinkovači můžeme připravit i další jídla. Mezi ně může patřit snídaně, rozklepneme si vajíčko, osmáhneme si slaninku, připravíme si na tom toast nebo chleba, tím pádem máme snídaně hotovou. Dále se na tom dají připravit velice chutné ryby, šťavnaté, stačí jenom mírně zakápnout citronkem, ryba je hotová. Když máme naložené maso a večer čekáme nějaké přátele, můžeme si na tom udělat kotletku, krevetky, špekáčky, orestovat zeleninku a tak dále, tak dále. Je toho opravdu spousta. Takže to není jenom palačinkovač, ale zároveň je to i grill. Ano, přesně pro tento důvod jsme jej pojmenovali grill palačinkovač Ronson R201, protože na něm uděláme opravdu de facto všechno. A jak to tak vidím, tak to klidně můžeme mít na stole a když přijde návštěva, tak si na tom všichni můžeme opékat maso. Je to tak, on je poměrně skladný a ne příliš těžký, váží necelá 2 kg a dá se použít i pro přenesení na stůl anebo odnesení sebou na chalupu, na párty a podobně. A jak se o něj máme postarat, jak ho čistit, jak ho udržovat? Teď už je to docela hloupé, ale je to zase jednoduché, protože při jakékoliv přípravě jídla stačí použít jednoduše kuchyňský papírový ubrousek, kterým setřete ty nečistoty, mastnoty a potom na závěr, když ho chceme uschovat, ten výrobek, tak jednoduše necháme vystydnout a vlhkým hadříkem jenom setřeme. Takže nemusíme používat žádný saponát, nic takového. Správně jste to řekla, není potřeba žádný saponát, žádné abrazivní prostředky, jednoduše hadříkem otřeme a schováme do skřínky nebo do šuplete. Jídlo máme připraveno, vypadá to nádherně a krásně to taky voní. No, ke sladké palačince bych si dala kávu. Jak jste na tom vy? Já obdobně, je to dobrý nápad. Nabídl bych vám vynikající řecké frappé v přístroji k tomu určenému. Je to mixer na frappé a koktejly Ronson R446. Jak tedy na speciální řecké frappé, jak jste říkal? Je to jako vždycky u nás velmi jednoduché a snadné. Přístroj má 2 rychlosti a tu kávu vám můžu rovnou připravit. Jak na ní? Budeme potřebovat kávu? Ano, je to instantní káva. Přilejeme trošičku vody, tak zhruba asi tak na 1 až 2 palce. A rozmixujeme, aby nám vznikla pohátá pěna. Potom se naleje následně zbytek vody. Tuto nádobku potřebovat nebudeme, protože tu kávu si děláme rovnou ve sklenici. Důležité je, aby jsme postupovali ode dna, aby se nám ta káva dobře promísala s tím cukrem a díky tomu nám vznikne bohatá pěna. Ta pěna vypadá nádherně. Jak to, že je takhle hustá? Je to díky tomu, že ten mixér je vybavený 100W motorem, který zvládne opravdu udělat bohatou, pěknou pěnu, oproti třeba takovým ručním, bateriovým, které nemají takový výkon. Ale abych vám kávu dokončil, tak do zbylé sklenice nalejeme vodu. Kdybychom měli po ruce 2-3 kostky ledu, tak by to bylo samozřejmě ještě lepší. Dolejeme trošku mléka, zase dle chuti a přidáme slámku. Vypadá to skvostně. Zamícháme a káva je hotová, prosím. Děkuju moc. Proč bych si měla vybrat třeba právě tento frapovač? Kromě toho příkonu zmiňovaného se v něm dá udělat kromě kávy i milkshake, mléčný koktejl. Můžete v něm rozmixovat, napěnit mléko a ušetří vám čas i peníze, protože nemusíte kupovat baterie
třeba do těch levných bateriových mixérků. Do těch ručních, které známe. Tak, přesně tak. Pane Celidisi, děkuji moc za představení pro mě novinek tedy. Nejedná se o novinky, ale o výrobky, které už prodáváme několik let na českém trhu. Jak velí značka Ronson, snažíme se nabízet výrobky v poměru cena-výkon a lidem se to evidentně líbí. Děkuji moc, mějte se krásně a někdy zase nashledanou. Těšilo mě, mějte se hezky, nashledanou. Tak vidíte, na frappé a výbornou palačinku nemusíte chodit do cukrárny, ale můžete si ji udělat i v pohodlí domova.